Víte, co jsou to tepelně zpracované materiály? Nevíte? Nebojte, já to taky nevím, ale jsem tady dneska od toho, abych vám to vysvětlil. Takže pojďte se mnou, společně se tady podíváme na sádru, keramiku, vápno a cement. Pojďte na to. Kámo, špatný fit. Teď už to je ten správný. OK, hej, tak jdeme na to. Takže jako první téma se spolu podíváme na vápno. Řekneme si teda, jak se vyrábí, z jakých to je surovin, k čemu se používá. Takže jako surovina, to si pamatujte všichni, že hlavní surovina vápna je vápenec, který se vlastně těží ve speciálních dolech. Jeho chemickou značku máte tady. Tady můžete vidět. Perfektní. Pak jeho proces výroby vlastně funguje tak, že my vezmeme ten vápenec. My vezmeme ten vápenec a vlastně zahřejeme ho na teplotu asi 600 stupňů, takže a fakt to bude péro. Bude to horký. A vlastně pomocí toho se nám přemění na oxid vápenatý, což vlastně v podstatě je pálené vápno a z toho už pak můžeme dělat další produkty. Ale to si pamatujte, že z toho můžeme dělat další produkty a třeba vápno se může používat k dělání čár na fotbalovém hřišti. Zase tady vidíte, jak to funguje, je to absolutní pík. Pak se to může používat jako antibakteriální nebo dezinfekční věc, protože hašené vápno má všechny tyto vlastnosti. Jo, je to antibakteriální, co jsem říkal. Ale jsou různé typy vápna. Může být třeba hydraulické vápno. Jako další si jdeme říct vlastnosti vápna, všechny jeho vlastnosti a zajímavosti. Kam se mi podí... Tady jste, ok. Nemyslete mi prosím už, jo? Děkuji. Takže jdeme teda říct ty vlastnosti. Vápno se může rozdělovat na hodně druhů. Může být třeba oxid vápenatý, což je nehašené vápno. Pamatujte si to? Nehašené. Nebo taky pálené vápno, záleží, jak tomu říkáte, že jo? A kde taky žijete? No to asi nezáleží, ale to je jedno. A to se vlastně používá jako jedna z základních surovin ve stavebnictví a je to vlastně něco mezi cementem a vápnem. Něco tako mezi, jo? Tu, tak se to nachází, chápete, jasný. Vy jste chytrý, doufám. Věřím. Pak vlastně máme hydroxid vápenatý, neboli hašené vápno, což je docela rozdíl. Pokud o tom nevíte, tak nehašené znamená, že jste nehašené a hašené, že jste hašené. Takže opak. Takže tam, opak. Chápete, doufám. Je to snad jasný. Jako další máme chloran vápenatý, což je chlorné vápno. To je prostě chlorné vápno. A jako poslední máme například třeba hydraulické vápno, což se používá jako pojivo ve stavebnictví a je to hodně ve stavebnictví a fakt jako je to hodně. Jako další téma tady máme cement. Řekneme si zase u něj suroviny, jak se vyrábí a využití. Což všechny 3 faktory jsou velice důležité. To je se všichni musíte pamatovat a je to všichni musíte dávat pozor, abyste se mohli zapsat. Je to velice opravdu důležité. Takže cement se skládá ze 3 surovin, nebo může i z více, ale 3 jsou základní, což je vápen, oxid křemičitý a jíl. A vlastně v podstatě se skládá z anorganických surovin, které mají
schopnost tuhnout a vázat další materiály dohromady. Což je velice důležitý, takže si to pamatujte, že se to skládá z anorganických surovin. Proces výroby cementu je, že vezmeme všechny složky na výrobu cementu, dáme je do obří pece a tam je rozemeleme a poté nám nastupují tyto 3 věci, které s tím uděláme, což jako první je dekarbonizace, jako druhý je dehydratace a jako třetí je ohřátí až na 1450 stupňů a po dokončení všech těchto procesů vznikne slínek, který se vlastně rozemele na čistý cement a poté do cementu můžeme přidávat různé směsi, aby nám vznikly různé druhy cementu. Takže může být různé druhy cementu, nejenom cement. Může být různý cement. A jeho využití je hlavně ve stavebnictví a nejčastěji se používá k pojení dalších složek při výrobě různých stavebních směsí a výrobků. Takže se vlastně používá k pojení materiálů k sobě, což je velice důležité. A tak všechno, co bych vám řekl z cementu, takže můžeme jít na další téma. Tak surovina, která se používá na výrobu sádry, je sádrovec. Což jste asi nevěděli. A sádrovec je minerál. Takže to všichni musíte pamatovat, že to je minerál. Všichni to zapište. Sádrovce je to minerál. Easy jednička, prostě v cestu pamatujte si to všichni. A vlastně přírodně se to jako vyskytuje jako dihydrát, což vlastně je minerál toho sádrovce. Takže v přírodě se vyskytuje jako dihydrát. A jak se to vyrábí? Sádra se vyrábí tak. Sádra se vyrábí tepelným rozkladem vařákovým způsobem. Pokud nevíte, co je to vařákový způsob, teď vám to vysvětlím. OK, stop. Takže vařákový způsob je v podstatě způsob, kdy oni vezmou ten sádrovec a dají ho do kovové komory, která má objem 3 až 15 metrů krychlových, které je opotřebují míchadlem a spalovací komorou a v podstatě vezmou tam ten sádrovec a oni ho nejdřív vysuší a pomelou a pak ho v podstatě dehydratují a nejdřív ho dehydratují na teplotu asi 60 stupňů za stálého míchání po dobu mezi 20 až 30 minutama a pak vlastně nastává intenzivní dehydratace, která se vlastně projevuje nakypřováním neboli vařením a konec intenzivní dehydratace se poté projevuje sednutím náplně a další stoupání teploty, takže se ta teplota ještě zvýší a vlastně maximální teplota, kdy se celý tenhle proces probíhá, by neměla být vyšší jak 170 stupňů Celsia, protože když je vyšší, tak nám začne vznikat anhydrát, který vlastně není tak kvalitní a není tak kvalitní sádro prostě. A celý ten proces trvá asi 2,5 až 3,5 hodiny a to je celý vysvětlení, takže můžeme zpátky k videu. A materiálem pro výrobu může být také odpad po očiření spalin z tepelných elektráren, neboli energetický sádrovec. A vlastně po smíšení s vodou dochází k opětné hydrataci a vzniká zářivě bílá látka, která vypadá jako látka. No way. A případně může být trošku šedá, že jiná barvička než bílá. Pokud jste barvoslepí, je to jiná barva. Jo. Jednoduchý, simple, vyřešeno. A potom, co tam zase dáme vodu znova, tak vznikne po mně pevná a tvrdá hmota. Takže to pevný? A jo, to tvrdý. Si pamatujte taky. A využití, tak sádra se může používat v sochařství. Na dělání soch, to jste asi nevěděli. Či také ve stavebnictví.
A ze sádry můžeme vyrábět sádrokarton. Což je sádrokarton. Pokud víte, co je sádrokarton, wow. Sádrokarton. Tady máte obrázek zase. Tady se vám ukáže. Že to stačilo. Tebe dále. A zajímavost o sádře, tak vlastně sádra, když ji zase rehydratujeme, nebo dáme jí zase vodu, nevím, jak se tomu říká jinak, tak sádra nám na chvíli bude hřát, protože při smíchání s vodou vzniká exotermická reakce, která produkuje teplo a také expanduje tu sádru, proto pak sádra je tak tvrdá a používá se. A tak všechno, co bych vám řekl sádře. Takže vlastně můžeme si říct, jaký mají všechny ty 3 stejné vlastnosti, nebo vlastně společné vlastnosti všech 3. Což vlastně je to, že to jsou anorganická pojiva, což vlastně znamená, že jsou anorganický a že vlastně pojejí víc materiálu dohromady. Takže máme třeba cihlu a druhou cihlu. Dáme mezi to něco z těch, takže třeba cement. Ale jako, najednou to bude držet. Takže je to opravdu fire. A opravdu se takhle používá. Takže hlavně se používá jako pojiva a jejich společný vlastnosti je, že to jsou pojiva. Takže cihla, mezi to, chápete? Jednoduchý. Vyřešeno, doufám, že to všichni chápete. Jo, a můžeme jít na další téma, což bude opravdu zajímavé. Aha. Jako poslední téma, tady dneska máme keramiku, ano, už si vzpomínám keramiku. A zase řekneme suroviny, jak se vyrábí, využití a taky, jak je možné upravit již hotové keramické výrobky. Velice důležité, to byste všichni měli vědět, ale vám to zopakuju, protože mám na to práci, že? Takže vám to řeknu celý. Takže jako první, jaký suroviny potřebujeme, tak vlastně základem přípravy keramické směsi je rozemetí výchozích složek na požadovanou velikost částic. A ty výchozí složky to můžou být různý jílovitý, to může být různá jílovitá hlína, nebo to může být cokoliv jiného. Často se ještě do toho přidává třeba nějaký ostřivo, ale většinou to je jenom jako směs nějaký ty jílovitý hlíny a toho ostřiva, která je hodně rozamletá, aby z toho vznikla ta hlína. A jak se vyrábí jak se vyrábí keramika, ne jak se vyrábí hlína, jak se vyrábí ta keramika, tak samostatná výroba keramických výrobků není jednorázovým procesem a vlastně zahrnuje několik těch fází. Jedna fáze, druhá fáze. 1, 2, 3, hodně fází. A ten výrobek vlastně něma musí projít. A až jsou zcela dokončené, jsou 10 z 10 masterpiece, prostě absolutní kino, až to bude, tak pak s toho můžeme prodávat zákazníkům. Jo, přece nejsme z Indie a nepodvádíme zákazníky. To se nedělá, to nedějte. A jako první vlastně ta keramika musí projít fází přípravy a výroby. Poté vlastně následuje první sušení, což vlastně nejdřív tomu dáme tvar, tomu výrobku je třeba hrnek. Pak ho sušíme nějakou dobu, může to být třeba týden, 14 dní, to záleží. Poté na to dáme první glazuru, což ta glazura je v podstatě třeba jako víc spojí do sebe tu hlínu a udělá nám to, že to třeba bude vodotěsný ten produkt, až to jako víc drží a je to pěknější. A v prvotní fázi hlavně, než vlastně tady to začneme, to jsem asi měl říct první, ale proč bych to dělal, že jo? Musíme kvalitně připravit hlínu tak, aby v ní nebyly vzduchové bubliny. Poté hlínu vymodelujeme, ať už ručně nebo za pomocí modelářských pomůcek do surové podoby finálního výrobu. Poté zhruba týden schne. Následuje první výpal, cca 900 stupňů. 900!
900. Hodně stupňů má. Poté podle potřeby můžeme teda třít glazurou, také nemusíte. To záleží, jak zákazník chce. Jaký produkt děláme. A pak nás čeká druhé vypalování, což se dělá, aby nám to fakt stuhlo. Aby jsme zjistili, že jsem to vyrobil dobře, protože se stává, když to je blbě. Tak to prostě praškne. Takže to je jasný, že jo, to asi všichni víme, že jo, to je jasný, prostě, proč to praškne s tebou? Prostě představte si Denize, prostě, Allahu Akbar, jednodušší, simple. A potom vlastně co vlastně ten další výpal se může dělat několikrát, může třeba 50krát, 5krát, 4krát, 2krát, to je jedno. A potom je výrobek připraven na prodej. A keramická hlína je speciální tím, že vlastně je speciální svým složením a vlastně je jakoby je vlastně speciální, prostě třeba jako já jsem taky speciální, ok, nejsem, ale prostě chápete, je speciální a je vlastně speciální tím, že prakticky neobsahuje žádné organické materiály, ale naopak je plná jílových částic, bez nich by nebyla žádná keramická hlína, takže žádná keramická hlína. A mají tu vlastně, že na sebe vážou vodu a vytváří mezi sebou vazby, takže při modelování drží tvar a tento tvar drží i po vysunutí vodou. A využití tady máme, to si pamatujte všichni, využití, tak hlavně se používá na výrobu nádobí, nástrojů, šperků a v sochařství se může používat, zase tak já hlavně převážně používám. A pak se může používat ve stavebnictví a v kamnářství. Takže no co asi vám teďka řeknu k tomu. A důležitá otázečka. Jak je možné upravit již hotové keramické výrobky? Jak je to asi možné? Tak vlastně můžeme to dělat tím, že samotný výrobek takhle chytneme do ruky a že ho natřete barvou, a nebo že ho ponoříme do barevné směsi, a vlastně potom, co ho nabarvíme, tak ho ještě znova musíme vypálit ten výrobek, aby barva nám držela na keramickém výrobku, což je velice důležité, aby nám tam barva držela. Protože jestli se smaje, tak nebude business, takže nebudou peníze. A to je asi tak všechno, co bych vám teďka řekl k keramice.